Riesenlama von Robert Illmeier. Ein einzigartiges Modell, komplett in Eigenbauweise erstellt. Robert Illmeier hat es aus Österreich. Er hat extra seinen Urlaub abgebrochen. Wir sind im Nachbarzug in der Wüstental des Airport-Könnten. Das war mal nochmal ganz genau besichtigen und den Robert Illmeier. Protože budou v ní vystupovat modely nikoli s pevným křídlem, ale s a probíhá rychlostní sekvence další a tentokrát je většinou vrtulníci 24. ročníku. Speciální sladkou limonádu je Josef Šmír z rakouského Texasu. Ten 37-kilový mazlík je poháněn turbinou Jakabovsky Pro XL. That's 24 na